Ahoj mazáci, rád bych vám pověděl něco o vlivu pivního skla na chuť a konzumaci piva vůbec. Pivního skla je spousta druhů, ale my si představíme dva druhy od výrobce sám, což je Praha, třetínková a třetínková Toskána. Praha je ideální pro konzumaci ležáků, my tady máme příkladem naši extra hořkou. Tlusté sklo u Prahy umožní udržení chladnější teploty a další konzumace při ideální teplotě toho piva. A ouško slouží k tomu, abychom zbytečně pivo neohřívali. Sklenice Toskána má tenké sklo, které je ideální pro silně kvašená piva nebo piva, které mají vyšší aromatiku, jako například IPy, ale, kyseláče. A užší hrdlo u těchto typů sklenic umožní koncentraci aromatických látek a lepší zážitek z přivonění ke sklenici k pivu. Pro více informací o degustaci a servírování piva v pivním sklu doporučuji literaturu z Výzkumného ústavu pivovarského, Pivní sklo a pivní styly.